A teď co děláš ti rozhovory, jo, bracho, prosím tě, hej. Bracho, já jsem z té Ostravy, jo, bracho. Natoč to tam, bracho. Přišla jsem se tady pobavit dneska, trošku jsem chlastala a je mi dobře. Ahoj, spoznávám Nikola z Ostravy. Kolik vám je? Málo, nechceš vědět. Co tady děláte? Mám nějakou... Trejlám? No? A jsem sexy ptiška, jako můžete vidět. A prostě... Jestli máte 20 Kč, tak můžete přispět. Sexy ptišce, která vypadá jako sexy ptiška, samozřejmě přispěje každý. Tak přispějte, prosím. Římskokatolická církev. Prostě nejlepší církev, já vás je studuju jako křesťan. Mám tykat? Jo, kolik vám je? 18. 18! Já jsem taky jeptiška, jsem kurva. Ale já se za to vlastně nestydím, protože dívejte se na mě. Kdo by si nedal takovou jeptišku, prostě podívejte se na mě. A upřímně si řekne, kdo by si nedal takovou jeptišku. Sledujte. Ano. Protože vlastně moje originální jedinečná tvorba vás podpoří ve vaší burtě. Víš, jak zvíš? Jak tady až? Jak který? Kubinka. Honestly, I would beat his ass. A klidně to vydejte, protože prostě on si myslí, že je celá zastance celé LGBTQA. Nebojte se, pane. Drž hubu, ty kundo. Takže já si myslím. Na Kermanca. Jasovel. Jo? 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 Kazmirokar. Ostatní. Protože podívej se kurva na mě, já jsem kluk a obleču se jako skurvená ptiška. Lidi tady na mě řvou, že by mě prostě zbyli. A co? A já mám z toho v píči. Vidíte, teďkom to je jen své příklad prostě lidi, kteří mají zakomplexovaný život. Ne, ne. Chcete udělat rozhovor? Určitě. A vy jste kdo? Vy jste nebyli společní? Ne, ne. Ale už jo. Už jsme společní. Už jsme společní. A já jsem tady až v Prahy, protože miluju Ostravu. Ježíš, zase ti leze prd. Schovej to, nemůžeš do rozhovoru dávat. Kamo, tak tohle je jenom only hero, ty vole, to nemůžu dát ani na YouTube, ani s cenzurou. Já tady mám takovou úplně super tašku. Co tam je? A musíte hádat, co v ní je, ta hra. Bordel z mekače. Hej, dobré, to je úplně... Musím? Tašku. Nechci, ale chci tebe rochu. Co? Ne, špatně, to třetí je ze škrabošky odpad. Špatně. Je zítra za svátek. Zítra je to 28.10. To jsme byli na ambasádě, co jsem bylo zadat. Já vím. Tak, ale tady k tomu musíte dostat tašku. Zdravím, díky, jestli to... Pochvaluju tu mikinu, pochvaluju tu kérku, jakože... Jo. Můžete repovat? Jo. No, pojďte. Hej. Nepochopil jsem, chápeš to, kámo, že tvoje kunda mi tady dala smeti. Chápeš to, kámo, mám to píči, chápeš, možná, že to dneska letí. Pátek, chápeš, svátek, hej, kámo, možná i krátek. Hej, nevím, jestli, kámo, to pochopím, nevím, jestli, chápeš, pojedu vrátek. Hej, kámo, otevřela se mi brána, musím mít, chápeš to, kámo, mám tvoje, hej, kámo, chápeš to, Ostravo, hej, zdravím, že chápeš to, kámo, hej, vovo. A kdyby náhodou, kupte si můj mer, já ho nemám na sobě. Oni ho mají na sobě. Oni ho mají na sobě. Ne, ukazuju, proč ho ukazovat? Kupte si ho, ať ho vidíte i vy. Fryhow.store. 27. Ne, rozumím. Já se vás pýtám. A jak vy se stavíte z Dohusku? Od vy, jak Čechy, tam Polsko? Jak... Mi chuj, to jako člověk, který má influencer. Hodně lidí na Instagramu. Influencer. Jo. Vlasti mi chuj. Jo, to je divo. Nevím, jestli mám ani píču. Kivostok je v Robe. Okay. Já ti můžu to ukázat na internetu, to je originálně. $1,000, no 25 000 Kč. Co tady děláte? Přišíme teďka ze studia. Ze studia? Yes. Ze studia. Co to je? Nahrávací studio. Vy máte nahrávací studio? Yes. Minecraft, se? No. Ne, já jsem ten. To mě nezajímá. No, jsi mají za brýle. Co? Off-white. Oficiálně bílá. Takže real. Doufám, že to je real. Takže je to real? Jsem kupoval jako bazar. Z Vinteru. Tak to není real. Zkušenej, vole, zkušenej. Dejte mu follow, frajer na TikToku. Nejo, čudový. Víte, co je zítra za den? Svátek nějaký skurvenej, vím, že. Jaký? Nevím, vole, nechodím do práce ani do školy. Nevím, běž a prodávej párno.
Já si to zjistím. Co travuješ, vole? To je Míra a to je ten. Jak máš vždycky ve hrách takového toho? Nevím, co to kurva je, kurva. Proč máš Nikola Sekejže na sobě? Kurva je. To je můj oblíbený outfit. To je tvůj Zero Bitches outfit. Jo. Ty vole. Ne. Máš ještě kvádro, ty jdeš na... Ty vole. Co jsi řekl, jen tak, jakože miluju Nikola Sekejže. Jako prcal bych ho do prdele. Zas na druhou stranu. Chtěl bych s ním p***at každej večer. Ježišmarja, tady je zas nějaký podcast. Ne, to je na... Tam jsou staré babiny, takže budu mám piču. Ale tam se našel líp? Co? A tvoje mama mi vykuřila kokot. Celá. Jo? Ještě se bude pokračovat, a ty tady jdeš natáčet ty tvoje pičoviny. Nebo na co si mě chceš ptát, ty čuraku jeden pičo. Ne, počkej, pičo. Musíš mi dát ten svůj skurvený TikTok, ale nevíš, kdo to je ten pičku? Jedno, pičku. Já jsem na Mrdana dneska. Fakt? No konečně, ne vole? No právě, to je chyba, ale ne snad. No ale pro vás je dobře. No jako si způsobem ne právě. Ale máte nový kabat. No, ale mrznu, protože mi nemám chlas v sobě, tak jsem úplně dojebaná na strana a ještě protivná. A nemáte takže peníze? Nebudu no nemám ani peníze dokonce. Pamatujete si, co jste mi minule říkala? Já toho nakecám, jako fakt nevím. Okay. Where are you from? No, first, oh, you started? Yes. Ethiopia. Ethiopia. Like Zimbabwe. Ethiopia, it's like in East Africa. In Africa, oh, okay. I don't know. Máš úkol, okay? Dá to tlumočit? Yes. Kolik mu měří? How long is your... 2 years. 2 years. Co? 2 years. 2 years. No. 2 years? Yeah. Počkej. Okay. Kolik může penis? He asked how long is your penis? How long what? Penis. So you speak just in English? Sorry? Yeah, oh, penis? Yeah, no, sorry, yeah. You're big. Sorry about it, man. You're so stupid. A ven, pičo. Bracho, chceš yes. S tobou rozhovorat. No tak schválně. Natačej, tak schválně, Pojď. Dostaň mě. Co jsi? Přece, hej, tak jako, co je s tebou? Natočíte to? Vidíte, co se s ním děje? Já jsem mimo. On je v nekomfortní zóně teďkom. Orestuju si cibuli. Mrdnu no. Tam papriku. Právě sobota. No, počkej. Neděle. A co je dneska za den? Dneska už je sobota. A co je za den? Je sobota a všichni mají kurva prázdniny, ne? To vole, mě uvidí spolužáci bývali. Ale ne, že vystříháte to, když jsem říkal, měš mi umotneš za kurva. To se vystříne, to je smula. Aha, jo, děkuju. Je tady za mnou slečna očividně. To je za tvoje? Tebou, ne za mnou, za tebou. To je tvoje? Za mnou? Já no. Se omlouvám, já se za 14 dní žením, takže... No jeho ne. Já jsem moc mladý na takže vás. Takže za mnou on ne. On je šťastně ženatý. Ano, přesně, za 14 dní jsem šťastně ženatý, takže za mnou asi ne. Congratulations! Děkuji moc krát. To je mamka. A to je ten Martin. Jo, to je vaše mamka, super. Tak a teď to opustím, tu scénu. Jak si užíváte 100 rolní? Super, i v mém věku. Neříkejte na hlas. Jak v mém věku? Kolik byste jí typil? 20. 37! To je moje dcera. Patří videokameráni a režiséři, tak je to úplně super. Yes, go, vy jste úplně opila. Ne, já jsem úplně free, fine a super. A zakneš ty, takže počkej jinak. Jak se máš na studoni? No, velmi dobře. Ty se mě na reálně normální otázky, Draco, ale. Reálně normální otázky. Jo. Se ho na matiku, bo on absolutně neví, co se děje. Tak si toho měl. O čem se bavíme teďka? O drogách nebo? Otázka, co je 24.11. Já nevím, bracho, moje narozeniny. Vánočních svátků. Však vánoční svátky jsou jenom jedny, ne? Je jich 8, bracho. To je reálně normální rozhovor. Já jsem se převelice dobře. Odkud jsi? Já jsem z Ostravy. A odkud jsou rodiče? Taky z Ostravy. A odkud jsou pro rodiče? A z Vietnamu, ale. Jde no prac... dobré, no. Solární panely, no. Panely? Já studuju ještě. Jde na piču, vole. Tak, toto je příslušenství města Ostravy. Je to velice vynikající atmosféra tady. Kolik je jsi toho měl? Je to super, hej, trošku jenom. Co mi potom ještě toho víkendu? Co jsi vystudoval? Zlupičo. No co, vole? Vstávej, tady. Pár set tisíc.
Pár set? Tak to asi koupíme. Kolik stojíš? Na fotku. Pojď Ostrava, gej. Dobré, uni piču. Kreten. Tak jo, hoši. Znáte nějaké tracky od Viktora Šína? Triky nebo tracky? Tracky. Tracky? Banany. Tak dejte mi nějaký refren. Dopamin. Pojď, dej mi nějaký refren. Já vím. Lidi, svítěj a my... Stojíme spolu v Ostrávě, v Karolíně jezdíme po Praze. A kdyby náhodou, kupte si můj, vypadáte jako rocker. Nejsem. Nejste rocker? Ne, jsem místní. Místní? A kolik jsi to dneska vypil na Stroloni? Asi 10 piv. 10 piv, to je desáté? Ne, to je asi tak půlka 110. Aha, okej. A co si bude si s Lukem? Jak tomu říkáte? Image, tomu říkáte. Ale jako vypadáte jako cool? A i boty máte cool. A ještě mám kšandy cool. No to mám teďka, ale aha! Je sobota 27.10.2020. Dobrá. Kurva! Založení ale... Československa. No! Vůbec. Kurva! Můžu prosím s tebou fotku? No? Na internet, ať to jde. Ne, na internet ne! Ne, jenom ne. Mezi náma. My si to pošlem. To není Hector! Ne, perník. A kdyby náhodou! Kupte si, povídejte. Já jsem Jaromír. Já jsem Michal. Michal? Michal. Musínek je Michal. Fakt? Takže jsem Martin. Prosím? Martin. Ale Michal, co říkal? Jsem Martin. Já jsem říkal Martin. A já Musínek je Michal. Jo, to je na to. No, jdem to tady nějak zhodnotit, jaká je atmosféra a tak dále. Yes. Fuck you, bitch! Dobrý komentář. A proč jste tady? Proč je tady? No doma jako... Nuda. Jo. Hlavou? A co jste? Finanční poradci jsme. No, já zase strašně vypadáte, vole. Přesně. Ale... Jeden jak druhý. Ano. Od něho bych si neporadil ani bindru, vole. Protože bych si myslel, že mi dá spíš drogy. Třeba co teďka máš za jídlo třeba? Teď si dávám pár v roliku, ale bez roliku. Zatím nikde, protože nemám peníze, za ním peníze. Aha. A kolik jste sehnala už? Stovku. To dost? Potřebuji 19 tisíc. Ne, to už je v prdeli. No tak, mladí vajzlu, já to ne, chápu. Ne, tak, to už je doslova v prdeli už. Tak v prdeli, ale těší tak mě, jako, ať se daří. Jako, no. Za hluku umřete, ale to nevadí, to se stává. Okej, okay. Tak jo. Tyjo. Co tu děláš, vole? Honím si kokoty. Kokoty v rajzlu. Ještě jednou? Že moje maminka je někde na striptizu v Ostravě teďka. Bleee. To asi ne, no. Hej, dobré. Aha, vybijte světlo. No? Nebo jsem mohli nebo jsou tady. Vypadáme jak nějaké čorky nebo něco? To ne, ale máte pěkný auto. Auto za půl milionu nebo co? Cože? Auto za půl milionu a budu čekat tady toto. Je pravda. Co? Co? Jo, sorry. Děláme rozhovor, ne? Je v pohodě, kamo. Miluju vás, vole, všechny. Dobrý, já hřeči půjdu. A ještě ožalí. Je to fu... Že jsi to vybilo, vole? No, tak já jsem to ožla. A? Agresiv. Dobu, to tam točil. Neměl vůbec. Takhle, když to točíš. Jo, tak... Moje hero. Moje hero, jo? Moje hero. Čuráci skurvení, vole. Jasné. Já ho tam mezi nohama a je tam... Dlouhý ho. No tak. Když je teplo. Pražáci, no. Jasné, no. Čuráci. Co muzika party, vole?